velká hra je za námi. A to, že šlo opravdu o velkou hru, tak to by vám mohli vyprávět všichni ty, kteří ji absolvovali. A tak pojďme na malou rekapitulaci. Účastnilo se 15 týmů, a to znamená 53 účastníků. No a tihle ti lidé měli příležitost být u něčeho, co nemá obdoby. U něčeho, co bylo jedinečné a už se asi jen tak nebude opakovat. A až jednou řekneme spojení podzim doba covidu, tak jsem přesvědčená o tom, že tito lidé nebudou mít tohle období v nějaký šedý mlze, jakože co, že jsme vlastně dělali. Ale moc dobře budou vědět, že ten čas využili naprosto užitečně, efektivně a že mají na co vzpomínat, protože zažili spoustu zážitků se svými kamarády a i mnohem více. Většina prožila intenzivní období plný výzev, od easy peasy až po ty, co dali opravdu zabrat. Téměř každý den bylo potřeba plnit nějakou výzvu, a to skoro 2 měsíce v kuse. Například připravit rodičům snídaní do postele, společně prostudovat biblickou knihu s týmem, zahrát deskovky s rodiči, otužovat se, cvičit, podívat se na seriál The Chosen, vidět východ slunce, dát si pořádnou túru, anebo připravit zahájení soboty pro svoji rodinu, poslat dopis s blízkými, vytvářet komiks a spoustu dalšího. A komu se tedy podařilo toto vše splnit a dojít do cíle? Z těch 15 zmiňovaných týmů dokončilo velkou hru 8 týmů. A tyhle ty týmy zdolaly zhruba 50 výzev během 2 měsíců, takže rozhodně se nenudili. A tyhle ty výzvy byly zaměřené jak na duchovní, vztahový, tak i fyzický rozvoj. A těmto týmům moc gratulujeme. No a pak přišel souboj o 3 první místa. A tenhle souboj byl opravdu veliký, jelo se naplno a tady je výsledek. A kdo stál za celou velkou hrou? Dovolte mi představit ty, kteří dnem a občas i nocí přemýšleli nad tvořením jednotlivých úkolů, zapisovali, fandili, no zkrátka žili každodenně s účastníky. A kdo tady jsme? Spojí nás to, že jsme vedoucí mládeže z východních Čech. Taky nás spojuje to, že nám leží mladí lidé na srdci. No a taky to, že máme rozhodně rádi výzvy a chtěli jsme v době covidu vymyslet něco, co bude smysluplného a co zároveň bude mladé lidi bavit. No a tak mi dovolte, abych vám představila Simi a Toma Foglovi, Patrika a Lénu Farkačovi a mě a Peťu Olehna. Ceny už putují ke svým hrdým majitelům, kteří si jistě plně zaslouží své odměny a taky na čase se rozloučit s přáním, abyste i v tom roce 2021 věděli, kam jdete. A já doufám, že i ta velká hra mohla mnohým pomoci, možná určit si směr nebo možná trošku nasměřovat ho na správný cíl. A tak třeba zase někdy na viděnou. Ahoj!